Konec ruské banky Sberbank v Evropě zkomplikoval život tisícům Čechů. Řada z nich měla v tomto finančním ústavu hypotéky i úspory. Garanční systém klientům už sice vyplatil přes 20 miliard korun, jenže s vyplacením plné výše vkladu mají někteří problém. Za určitých podmínek mohou klienti získat zpátky až 5 milionů korun, jenže teď se ukazuje, že to není tak jednoduché. Tohle je pan Jirouš, prodal pozemek, jenže celou částku, kterou za něj získal, stále nemá. Kupec za tento zasíťovaný pozemek kousek za Prahou zaplatil zhruba 4 miliony korun. Šlo to přes advokátní úschovu, protože kupující z větší části tu nemovitost financoval hypotečním úvěrem. Advokát zřídil úschovu u Sberbank. A právě to je kámen úrazu. Pan Jirouš sice od garančního systému finančního trhu dostal základní náhradu, tedy 2,5 milionu korun, jenže žádost o vyplacení zbývající částky mu byla zamítnutá. Nebyly splněny zákonné podmínky pro vyplacení zvýšené náhrady. Předmětem tohoto převodu vlastnického práva jsou pouze parcely s označením druhu pozemku jako orná půda. Pozemek je v území, který je územním plánem označený jako v zástavbě rodinnými domy. Kupující má v tuto chvíli už zpracovaný projekt domu. Fond garanční by k tomu měl přihlédnout a pojímat to opravdu už jako objekt určený k bydlení a nikoli jako ornou půdu a tím pádem tu zvýšenou náhradu vyplatit. Dotyčný jasně splnil podmínku pro vyplacení peněz. Není totiž vůbec důležité, jak je pozemek v katastru zanesen, ale rozhodný je pro tento případ účel, pro který ho prodal. A on je schopný prokázat, že kupec koupil pozemek za účelem stavby rodinného domu. Nadlimitní částka by mu tedy vyplacena být měla. A pokud ne, tak bych neváhal podat žalobu. Zoufalý pan Jirouš se už obrátil i na politiky. Za mě jde o velmi extenzivní výklad zákona a velmi necitlivý vůči těm klientům. Prostě ten člověk prodává pozemek, na kterém potom vyroste nemovitost k bydlení, měl tu smůlu, že prostě ten advokát měl ten úschovní účet u Sberbank, neměl absolutně šanci, jak to ovlivnit a s tímhle tím postupem GSFT já absolutně nesouhlasím. Podle ministerstva financí si lidé, kterým nebyla přiznána zvýšená náhrada, budou muset počkat. Předpokládáme, že neuspokojené pohledávky by měly být vypořádány následně v rámci zpeněžení majetku banky. Jenže to se podle námi oslovených advokátů může pořádně protáhnout a navíc není jistota, že se vůbec nějakých peněz dočkají. Pan Jirouš se proto obrátil i na jednotný výbor pro řešení krizí Evropské unie. 3 dny na to odpověděli, že bohužel mi nepomůže, jejich pravomocem nesahá a že to je čistě na vládě a České národní bance. Ta sice před časem ruské bance v rámci protiruských sankcí odebrala bankovní licenci, jenže situaci pana Jirouše to zatím rozhodně neřeší. Klára Pospíšilová, Televize Nova.